vám ukázat novinku od Jason Ark, to je tohleto. Tohle to je druhý produkt, který vlastně už je starý několik let. Je to čistící prostředek na tenisky, nebo se to jak šultavky, mám s tím dobrou zkušenost. Jason Ark je týpek, co to vymyslel, říká se tomu Premium Shoe Cleaner. Je to hodně pěnící taková vodička, nanáší se na tyhle ty kartáče, dělá bohatou pěnu, která absorbuje tu špínu z toho materiálu a potom se to stírá nejlépe utěrkou z mikrovlákna, ale tahle ta věc řeší problémy a tohle je novinka, která jim předchází. Tohle je nanospray, který nanesete na tenisku. Nejlépe dvakrát po 24 hodinách, jak to říkají oni ve videu nebo v návodu. A na té botě se vytvoří taková síťka z nanočástic a vlastně na tu botu nepropustí vodu nebo další špínu a tekutiny. A tak to je novinka, kterou sice představili asi už před půl rokem, ale nám se nějak díky debilním distribucem nedařilo sehnat, takže je máme až teď. A zároveň se samozřejmě doplňujeme tyhle ty refill lávečky, ty jsou 230 ml. A doplňujeme i tenhle ten set, kde je ta lahvička trošku menší, ale je k tomu i kartáč. Podle mě má tak 200 ml. A na webu to je napsaný. A co dál doplňujeme, jsou quick wipes, což jsou takový vlhčený obrousky, ve kterých je vlastně napuštěný ten normální Jason Ark. Ty obrousky mají, jsou takhle trhací, takže jsou na jedno použití a vlastně mají dvě strany. Jedna je taková hrubší, druhá jemnější a dá se s tím vyčistit většina hladkých materiálů. Moc to nefunguje na takový ty... Nevyčistíte s tím tenhle ten mesh a nevyčistíte s tím vlastně ani něco měkkýho. Ale to, co je takhle vlastně tuhý materiál, tak to s tím vyčistí, protože to navlčí a sečte. Je to výborný na cesty, nebo když jste někde na festivalu nebo tak, abyste nejeli z festivalu jak hovera. A no to je vlastně celý, co jsem chtěl říct, vlastně, že máme ten repel. No. Bude k tomu, budeme ho zítra zkoušet na ventilátor, co si kupoval Petr. Je dobrý nanášet to na co nejčistší botu, bez prachu a tak, protože když to nanesete na prach, tak ty nanočástice jsou na tom prachu a ne na té botě. Tak to budeme zkoušet zítra, chce to 24 hodin nechat uležet a nanést ještě po druhý, takže to budeme natáčet. Ale samozřejmě jsou nějaké recenze na YouTube, tak to si najděte. A já se na to fakt těším, dlouho jsme na to čekali. Tak jo, to je celý Jason Ark, dneska večer nahozujeme. Čau.